Co ty, když třeba ta Majda vyběhne a bude taky cvičit? Jsme se přivezli my. No, ještě, že jste to zařídili až sem. Ještě jsme zařídili ty, za to vyprdli. No to ne, ale že jste to dovezli až sem, to jsem rád. Jsem se bál, že ráno to pomyslím ze 100 doly. Ty vole, řízo. Chudák vás ničujila. No, ty jak dělají to trmace, vy? Jak to má život? Matýšku. Máťo. Matý. Okay.